Omblu máš Raven. Jo, ale poněkud s tím nemůžu nic dělat. Bomby. Dlho tam se ona je, to neberiete ty kripples. Kašlite tam ľudia na tie čísla na začiatku, tak poberte tie bomby. Wait. Je tam kafky, že dobrý. Ne, kafky. To tu inženýra na lavo, to má najmä. Proti. Minus, dobrý. Bomby rozobrať. Bude jeden nebo dva poslední. Prosím tě, hej, prosím. Poslední. Lebo zavřená. Chlapí. Pohodě, na chvíte, sedmí, ten týho. Velký ho. Mám na sobě guarda, ať byl tam zadní. Dobre. Ale nevím, jestli tam dovedu. Prostě tako. Dobrý. Dobrý. Dobrý doraziť, hej. Operátorov. Atakujte, ja to ne? Ne, tak som to zále. Regri na zdvihni arty. Ďakujem. Dávajte tu normálne ten rapčer, ty kokos. Ty bude to momentálne. Ne, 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 na to to... Fora na nás. Máte foru. Máme na to máte ešte. Ano. Tak teď až len dále. Jak jsme nahyli? Switch do elementalistu. Zaberte na ňom. Hej, vám ideš, ak to je treba, hej? Jo. Dorazí toho elementála. Nice. Dobre, ideš. Kovery a guarda jednoho. Pitch do elementalistu. Tak není range. Tak jen je to tak, jo. Polo on bol. Krátka. Pošlupne ešte. Máme to ešte.
Paráda. Díky Wargardi a Perkory. Chápe na Elementa tam musíme teďka. Máme tady. Pojďte jenom do Elementa. Switch do Elementalistu. Nebo tak nenapadím vzadu. Ty prostě tam rovnou toho zvolí, jo? Hej, mám další, hej? Jo. Nabíte, dotiahnite ďalšieho. Jo, je tam netko. Ja vydávam sa na to. By sa nevyhýloval smiať. Doraziť ho. Kri? Prikrýval by to zase. Dokúpe sa by tam doma. A ja ešte ten druhý druh. Mohl se připravit na konec, jo? Tak, dotáhně to tam to interesuje. Ještě máme fair color, ne? Připravte se na switch, hej, teraz. Zkuste tam vzbouchá. Toho elementalistu. Ježiši, vole. Vadí. Elemental. Dorazte hneď toho. To má druhá hodně. Nej. Tak tenhle ten, ten je už kolečku. Je to pomalu přijívat ty Ani. Má to být za vyšlo Elemental. Tu webku si mi jde. Nevím, co to ušlo. What? Bude jak udělat kroužku. Když budám přišli další tři mentály, to se nějak vyskačí vůbec. To se dozadu. Průže, ano. Ne, ještě tak dozadu. Bacha ode mě, já tady budu hlavat úplně dozadu tři ačku. Mě stojíte úplně vzadu. Je, Jirka, zhrám Jirku. Jsi zabitý Ady už. Buffy Jirku. Už tu není Ady. Už jsem si tady ještě pět. A ty jsi elementál. Ranžitka, právě to pozorovat, já jsem nezalka. To poběhněte, měli to tam ulož, pátky byl s tím mojím. Tak, to co máte? Hero? Hero? Také hymná tranquila na to. Takže Merku, ale mám za 10 sekund, když to tak hero. Což ten všechny. Já chci pít, jo. Nothing. Zažíme pičí. Dva. Dva, tři.
Pěkně pomalu. Jak mám rychlo? Máme tam nic. Podržte keksika ještě. No, tlašte, tlašte. Držte tam. A jde o neumí. Tam je velký na Mexika. Mega. 3 mega. Yep. Mm, 2 mega. Baby, ještě kolo mrtvý. Mega. Na druhou stranu. A mě dva lidi, ne, ten mega. Mega, 1 milion. Pojďte. Ty mám 300, no na to. Jostě 100. Jo. No tak. Yeah. Jo. Jo. Oh, super. To ty vole, tuto. Ach, jaj. Píči mě, ta setovka prostě nepadne.